Jsem velmi ráda, že opět po roce v krásných prostorách zimní zahrady vás mohu přivítat ve spolupráci právě se zmíněnou základní uměleckou školou při realizaci a slavnostní vernisáži třídy, kterou umělecky vede paní magistra Troubilová. Sruč, ano. Takže děkuji za doplnění, kterou umělecky vede paní Troubilová, a jsem velmi ráda, že pokračujeme v nádherné novodobé tradici. Vážení přátelé, dovolte, abych vás pozdravil jménem Rady města. Pochopitelně jsem velice rád, že tyto výstavy tady u nás vznikají a vlastně přináší takovou radost, která vlastně ukazuje vážnou práci dětí. Ano, a tu je potřeba ukázat, seznámit se s ní. Celý život se zabývám dětskou kresbou a dětskou malbou a dá se říci, že to specifiku, které je dáno krásou, talentem, kompozicí nebo tak dále, je opravdu ukázkou vážné práce, ale dětská kresba se stala i mezinárodní řečí. A toto je velice, velice důležité. Chtěl bych prozradit nebo pochlubit se. Myslím si, že i v Prchaticích jsme udělali krok dopředu a v současné době vzniká dětská výtvarná galerie. Dá se říci, že to je jedna z prvních v České republice, kde to celý prostor pod obřadní síní, kde budou, dá se říct, práce dětí prachatických škol. To znamená, nebude to široké spektrum námětů, ale bude to ukázka vztahu dětí z jednotlivých škol a zařízení k našemu městu. Tato expozice byla otevřena od dubna až do září vlastně pro turisty, pro vás, pro rodiče, bude volně přístupná a každý rok vlastně tuto expozici ve spolupráci s výtvarnými pedagogy obměníme. Znamená, buďme rádi, přejme dětem, aby tvořili, aby ten vztah nebo takový tu vztah ke skutečnosti k životu nám podali svým způsobem. To znamená díky dětem, díky ale i vlastně pedagogům. A já bych tady důležitě chtěl poděkovat Marii Troubilové, která dlouhodobě vlastně vede výtvarnou výchovu na základní umělecké škole. A ta výtvarná výchova má svoji koncepci. A vlastně ta koncepce je dána i tady, zde touto výstavou. To sami vidíte, co z toho čiší, co nám to všechno. Řada technik, řada kompozic, nových barev, nových vidění. Takže Magdo, veliký, veliký dík a věřím, že i nadále budeme spolupracovat a budeme vznikat tato krásná výstava. Vy jste všechno důležité de facto slyšeli a já to jenom doplním. Já jsem moc rád, že nás Vašek Kuneš, pan radní a můj dlouholetý přítel, se opět chopil práce tady, která zase nějakým způsobem, co se týče uměleckých děl a vůbec výtvarného umění a tak dále, zase posune o kousek dál. Já na něj prozradím, že on přišel nedávno s nápadem k nám do rady, že by bylo dobré ten prostor, který je v obřadní síni tam dole, když vejdete, nějakým způsobem oživit a oživit ho sice díly, které vzniknou tady u nás v Prchaticích právě pod rukami našich nejmenších. A tomu dala Rada města zelenou, takže to je zase něco nového, co přináší něco zajímavého z toho výtvarného umění těch našich nejmenších, kteří žijí mezi námi, aby to mohli zhlédnout i turisté, ale třeba i návštěvníci, kteří chodí do obřadní síně za třeba veselějšími nějakými záležitostmi, jako se třeba oddat. Ale chtěl bych také ještě zmínit, aby jsme na to nezapomněli, že my jsme připravili projekt vzniku nové galerie, a to sice v Děkanské uličce, je to hned ten dům vedle kostela, který přiléhá na budovu vesnictví u Poláků, takže de facto jakoby z druhé strany, kde byl v dávné minulosti dlouhá léta byt. Ten byt se stal opuštěný a my jsme udělali projektovou dokumentaci, aby zde mohla vzniknout městská galerie. Možná si někdo řekne, není těch galerií tady v Prchaticích mnoho, tak ono jich zase tak tolik není, protože jedna je pod bránou, že jo, a která je 2 roky dopředu zapikaná, kde vystavujeme všechna možná díla i umělců, kteří nejsou zrovna z Prchatic. A druhá je stálá galerie Otta Herberta Hájeka, která je tady právě nad obřadní síní, ale není tady galerie, kde by neustále mohly být představovány obrazy právě z našeho města nebo lidmi, kteří v našem městě žili a dlouhodobě působili.
tak právě to nás přivedlo k tomu, pojďme udělat nějaké výstavní prostory, které budou neustále připomínat lidi, kteří zde žili, kteří zde malovali, kteří zde působili, kteří zde něco dokázali, anebo obrazy přímo z našeho města. Děkuji vám za to, že ti, kteří tuto výstavu zde přichystali, protože i tato výstava je skvělým oživením našeho městského úřadu, kdy sem přijde hromadu lidí si za svými potřebami, ať je to jednou je to občanský průkaz, jednou je to pas, jednou je to zase třeba živnostenský list a podobně. A při čekání může tady právě nějakým způsobem příjemně strávit ty chvíle. Ale samozřejmě děkuji taky naší základní umělecké škole u nás v Prachaticích za tu skvělou spolupráci, čímž děkuji tady panu řediteli, ale i Magdě a ostatním, kteří s touto školou spolupracují nebo v ní působí, za tu dlouhodobou spolupráci a za tu možnost oživit tyto prostory. A vám všem samozřejmě děkuji všem za to, že jste se této vernisáže krásné zúčastnili. Určitě to ty nejmladší ocení a přeju vám hezký den, hezký kulturní zážitek. Jsem hrozně rád, že jsou tady i ti nejmenší a na té výstavě se podíleli, že to je opravdu průřez věkem od těch 5-6 let, jestli se nepletu, až po dospělé naše žáky končící, takže super téma, netradiční a opravdu taky pojaté docela originálním způsobem, tak jak jsem si zatím v rychlosti mohl prohlédnout. Co bych chtěl nejvíc ocenit, tak poděkovat tak paní učitelce, protože opravdu ta výstava nestojí na mě, ale na jejich bedrech, celá ta příprava, vedení těch dětí a tak dále, organizace a ten výsledek je opravdu 100%. Vlastně už to všichni řekli, já se prostě snažím. A teď už bych řekla, protože už je mi trošku let z posledních sil, abych to ještě někam jako odsunula, nebo aspoň, aby se nenudili ty děti, protože si uvědomuji čím dál tím víc, že oni mají ty strašně složitou školu, jinak daný hodiny a v podstatě, když to tak máme, tak oni 6-7 hodin pracují denně. A potom ještě mají pracovat, protože tohle je jako s ním způsobem, může to být zábava, ano, jednou, dvakrát to uděláme jako zábavu, ale to bychom nic neudělali. Takže jak to umění vzniklo z řemesla, tak my prostě musíme nejdřív to řemeslo nějak získat. A ten, kdo říká v televizi, že zábavou všechno, tak to se dá moc neposune, musí si to prostě protrpět a teprve potom se ta ruka trošičku a to myšlení uvolní, musí získat taky nějaký poznatky, takže já se snažím prostě za tím, co oni malují, neříkám, že vždycky, ale u těch starších téměř vždycky vykládám něco z dějin, aby přesně uvědomil, že se jednak méně čte, že je ta doba hektická v jiném smyslu, protože jsou tady počítače a jiná média. A pořád si myslím, že to vyprávění slovo, když už to není ta četba, že je hned potom velice živé a více se dotýká těch duší těch dětí. A jsem ráda prostě, že nemám a jsem vděčná i rodičům, protože mám spoustu teď vynikajících rodičů, když je osobně neznám, tak vidím, že participují, když mám potřebu, aby se třeba něco udělalo doma. Neříkám, že u všech, kdyby tu byli všichni, tak je tady normálno. Ale to vždycky bylo, že je nějaký zdravý jádro. A zase, když mám dvě zdravý jadérka v té třídě, tak ty další se aspoň musí nabavit. Ona je tam nutí se trošičku, ano. Takže já jsem potom šťastná, že to tak nějak dopadne. A v poslední chvíli jsem byla ráda, že jsem tu výstavu dovedla do tohohle konce opravdu. Ale já vám moc děkuju, rodiče. I když vás možná nevzali, že si vás jednou za rok opravdu nepamatuju. Nicméně vám velmi děkuju. Thank you.
končí.